čau při dalšího videa. Dneska se zahráme zase Brawl Stars a zkusíme zvládnout 1000 pohárků dneska. A zkusím to dát s kitem. Já se ho vylepším trochu. Zkusím si to dát s kitem. Ještě 6 dní, tak tu šelinu vylepším za 6 dní. Dobré. Krabice, že je dobrá, to si tam. Dobré. A můžeme jít na to, OK. S kitem zase minulé video bylo vidět, že to hrám asi poprvýkrát s kitem. Nebo... Dobře, mám první kill. Dobré. Pár větší dostaneme. Dobré, už jsme ve finále. Když ho uvidím, tak já se mu zadrhnu a půjdu po něm. Dobré, už jsem tady. Bum. Je tam výhra! Prvá výhra dneska. Proces pár pohárků. Toto bych jsem zvládal, asi těch 100 pohárků získat dneska. Dá se. Neříkám, že ne. No, ještě už tedy jsou silnější, nebo to jsou ty, tady dávají velký damage. Já mám ten skin, který je z těch nejsilných, ale je to legendarka. OK, nevím, jak jsem skončil 6. město, dá se. Říkám, že ne. Dneska bych chtěl linknout toho Mortisa. A Edgar. Ale dobré, když jsou ty moje oblíbený, ty dva. Hlavně Edgara používal jsem, keď na svém starém účtě. Jsem jich přes 60 těch brawlerů a dobrá. Co mi bude šel až zrazu mám to hned. Dobrá, už jsem to prý. Dobré. Už jsem bůl. Dobré, bůl. Co chci najít? Ano. No, tak to je výhra. Další výhra. Again. Dobré. To vypadá pohodě, lobíčko. Ano. To musím dát dole. První, bum, bum a bum a
Dobre, dal som ich obidvoch. Ešte na nieho. Dobre, na nie. Na neho som dal ešte tam je dosť. Ešte Nita prežila. Dobre, no. To je v pohode. Dobre. Ona skončila prvá. No. Tretí miesto je vždycky v pohode místo. Blížim sa už půlke. Dobre, nevím kam išel ten bůh, tuším to byl, neviděl jsem. No Rico, Buenos Dias. No čo som zapal španielsky. No, tak po tebe, no. Můžeme tam skočit, dobré. Ano, yes. Dobré, mám pohodě. Tady jsou ještě dva, budu mít 11 powerů a... Tak můžeme jít pro vítězstvo. Nikde. Ach, jaj. Tento môj obľúbenec. Dobre. Per damage. A boom, áno, dobre. Už budu chvíľu presne chvíľu. Ach, jaj. Nevím, chybička sa vystala trochu. Jean, Chelina, být pokopený. Samé rérky a super rare. Jak se otočil, ne? Ne. Vážně, to tady musíš položit. Manuel. Děkujem. Tak Kid má jak Edgar, automaticky se mu dává. Ne, yes! A z čeho jsme presnej polovici skoro. No. Dobre, už jsme cez 50, máme 953. Ještě půlka.
budu vyhrávat, tak to bude rychle. Budu prohrávat, tak to bude pomaly. Máme to 2 legendárky. Já a Crowa. Kita Crowa. Počul jsem, že ty je ultra už nějaký. Je ultra legendary. A to je z těch nejsilnějších, že? Ty, opové jsem zatlnul ještě raz. Bere? Boom. Mám kemp. Jak tu kempil? Tak ten kód zabil. Tak ty vole, jsi se tak lakel. Ty jak ten nakempil, ty vole. A bu... Tu. Já jsem ho trefil do prázdna, aby se ho ještě dal, já jsem první tady, keď jsem ho ještě nemohl dát. Pohodě. A já se docela tady na dálku, nechci říkat, který. Goodbye. Nothing feature, Jack. Dobré. Pár pohárků jsem získal. Lobby. OK. Počkej se někdy to chvilku do sebe klikat, tak. A potom podržíš. Tak, máš lepší šanci startup. Zapomenu to. Epic! Jsem se trochu nechal odnést. OK. Tak tady ty je jaksi těžko. Další legendárka! Ne, škoda. Nový skin na dragona prostě. Já bych se mohl mít další legendárku. Počkat, tak mi ještě padne. Je dobré říkat. Mě za chvilku padne asi, když mi toto... Nevím. Ale mám tu další. Ne. Epic. Dobré. Bude počkat. A jdem pokračovat v hře. Já nejsou krivitý. Nepoznám tě. Ty můj. Ty říkám, ty můj. Ty jsi takový šmít. Dobré. Nechal jsem ho pocenit. Nechýba... Už, počkej, já jsem dostal nový skin. Já
jsem dostal nový skin. Puka. Už jich mám 17, docela dost. A jednu legendárku, ty vogo. Kita. Puka. Adikat, afikat. Pán EC, Ace OK. Zase prodal jsem, já nevím už. Já nevím, naviděl jsem jak se divný. Tak zkusíme něco jiného. Tak zkusíme Bravo hokej. Ale s kým? Darila, to musím zkusit Darila. Mám Darila, chtěl jsem dneska puštnout těch 100 pohárků s kytem, ale no, co se dá dělat? Já s tím nenapadl, toho by se nesměl zavřát. Dobré no. No skláne, no. Brába, Bakovič. Gól! Dal jsem góla, dobré. Jak jsem ji odhrnul? Aha, my to hráme na, nevím jak. Co to bude hrát? Je. Pardon. Ne, tyčka. Já ten gol tady dám. Dík, že to odlákal. A gol! Match over! Jaký jsem hráč? A já jsem nebo nevšimnu. Ty vole. Ne, zkusil jsem to. Ještě neskušel. Knockout. Morty jsou za chvílku, se neho těším. Já nevím, či si mám dát tohoto Percy, že legendárku další. Zkusím ho. Ale nevím, či se mám dát toho legendárku nebo toho Mortisa, ale asi nevím, jak střílá, ukaž, či je na blízko. No. Ale tak to jsem nečekal. Dobré. Bum. Dobré. Tum. Bum. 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 A. Bum. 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 A. Čum. A. No. Nevím. Asi to si nechám z toho Mortisa. A dám si ho potom. To by se asi mohlo dát Kita, no. Nenapadlo. Nebo dám 7. Šelínu dám pryč, dám tam Kita. Knockout. Tady vám najdu. Ale s Rickem. Mám aj na jeho skin, tuším. Ano, mám na jeho skin a můžeme jít to zahrát. To bude velký výtah. Dobré, no. Dobré. Dobre. Tak, áno. Jak som dal.
Přesto to musíme jít. Lebo Edgar je na to strašně dobrý. Dobre. Dobre, tak to mám než troši linku nevyšlo. Oni tam budou kempit, aby si dali ty životy. Takový šmejd. No tak. Má problém. Lebo 1v1. To je v pohodě. Ale 3v1, no, minus 1 pohárek dá se. Nedačí pokračovat v solách a včil zkusíme Nitu, jsem svůj skin, já tady jsem do chatu, tak zkusíme Nitu, tuším, nebo zkusíme Colta, zkusíme Colta. Dneska bych jsem chtěla dát těch 1000, ale nevím. No tak tady jaksi patička okolo sebe je pěkná. Tam jsme drhali. Čekajte, komne ten bar. Nemusím to ani drhat. No, chce párky, tak. Dobre. Nečekal jsem takový střelec. Ukaž to. Chýbají mi 4 výhry, tuším. Ty vole, nebo 2 už. No 2 a 1 pohárek. Tak to dáme ľahko. Fujoy. Trochu nevyšlo. Nevadí, no nic. Dobre, no. Dneska do komentáru píšte jméno, například no pojď sem, tak hodné děvče. A nejsou krivý. Jde za mnou, děkuji. Děkujem. Dobre. Hej, kde si? Slabšího jste mi nemohli dát.
Chýba mi posledných 11 pohárků. Keď vyhrám, budu mít 10 plus jeden streak, tak budu mít presných 11. Ale nevím, či to bude možné, či bude mít ten streak. Tak budu muset vyhrát 2 hry. Ještě možná, nevím, jak to ještě bude. Jak skončím, jak či vyhrajem, či prohrajem. Ještě jsem skoro umřel. Pohodě to není, dobré. Dobré, nahoru místo. 2. No, tak mi zbývalo ještě 9. A z těch 9 dám mojím nejvíc, kterého nemám rád. Dynamika. Já ho nemusím. Já nevím, proč je to prostě to takový, že to hádí ty gubole. Já to nevím moc házet, tak já to moc nehrávám. Ale já si myslím, že druhý mají který rádi, já moc nemusím. Ale možná se naučím s tím hrát a budu s ním hrát. Kdo ví. To je takový presnost skůr. Já nevím vždycky odhadnout, kam jde. Aha, dobré, to jsem odhadovat třeba. No, já jsem si dostanu dosti. 2. Myslím, to je hypercharge. A už budu mít všecko. Ty vogo. Chybaju mi bebe. Slíka jsem hrával za Šelinou a Nitu. Nebo já jsem měl jich prvých, těchto troch jsem měl prvých, no. Mám na Xboxu. A Nitu jsem na Slime určitě též neměl moc hrát. Nita by byla taková, že no... Někdy si hrám, někdy ne. Pohárky, keď se nudím, ale... Dobré, už to nejde ľahké. Šel z těch čachší za her, no her prostě. Chcel jsem povedat zápasu, ale skôr her. Dobre. Baby. Dobre, okej. No, si popravím bublinu a já si popravím moje. Jo, okej. Tak máme, si myslím, 1 000 pohárků a máme megabox. Ok, megabox 9. Boom, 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 boom. Dobré. Jsem rád. A rankedy, už můžu vydávat rankedy, yes. Tady můžu si zabrat jednu guličku. Dobré. A ťapnu to a... Cold Hypercharge. Dobré. Tak to jsem nečekal. Tak budeme ještě u kolota. Kolota se musím vylepšit, ne to. Počkej, jak bude ještě vypadat
ten kód. Bude s ním, aha. Dobré, to jsem nečekal. Tak, pro toto video to je všetko a čau!